V dnešním videu musím uhodnout, který huge má větší hodnotu, a pokud neuhodnu správně, který huge má větší hodnotu, musím ho koupit. Každopádně ještě předem dejte like odrcečkem, no a pojďme na to. A jak jsem přiznal, je to velice jednoduchý, máte tady takhle vlastně, co má větší hodnotu, a vy se tady takhle vždycky vypnete a vidíte tady dva huge a musíte vybrat, který má větší hodnotu. Se upřímně, tohle je docela jednoduchý level, protože ono to vlastně obtížnost by se měla potom postupně zvyšovat až na tady tu desítku, ale nejsem si tady úplně jistý. Každopádně, co tady máme? Máme tady ta Golden Huge Hellrocka nalevo a Huge Hellrocka normálně napravo. Je pravda, že ta cena teď hodně roste u obou věcí a není vůbec stabilní, takže těžko říct, ale nemyslím si, že by normální Hellrock měl mít větší hodnotu než Huge Golden Hellrock. Prostě to nedává smysl, i přesto, že ty ceny můžou být dost blízký nebo podobný, tak nikdy by neměly být stejný. Nicméně do té doby má Golden Huge Hellrock větší hodnotu, takže se takhle tady se rozkliknu a smažu otázku a získám odpověď. A vím, že na to mám správně, takže nemusím ani jednoho Huge tím koupit, což je paráda. Nicméně máme tady otázku číslo 2, takže co tady máme? Tentokrát tady máme Heketu a Pixelketu. Fajn, tak u tady z těch dvou, ty vado. Já myslím, že Heketa je kolem 70 miliard a Pixelketa kolem 60 až 70, ale rozhodně není jako Heketa. Heketa definitivně má větší hodnotu, si myslím. Já teďko nechci říkat z hlavy, jakou přesnou hodnotu má, protože bych to asi úplně netrefil, ale myslím si, že to bude třeba 75, teď se prodává. A Pixelketa se prodává kolem 76, 78, něco takového, takže bych řekl, že Heketa, kterou máme vlevo, bude mít větší hodnotu než Pixelketa. Snad jo, protože pokud jo, tak kupujeme, každopádně pojďme si to rozkliknout, boom, otázku smažeme a máme odpověď, že wow, máme to správně. Paráda, paráda. Jo, to jsem fakt nečekal. Jako reálně, tohle to bylo docela close, jako už u tohohle jsem trošku se zapotil, protože přece jenom tady si dva peti jsou dost podobní, anebo minimálně já je tak často netradu, nebo nevídám ve hře, abych u nich znal hodnotu, ale myslel jsem si, že ta Heketa bude mít větší hodnotu. My se samozřejmě ještě na Cosmic Values můžeme podívat, kolik stojí Heketa, což je 70 miliard, a samozřejmě Pixelketa stojí 65, takže se to typnu nějak tak podobně, ale myslím si, že tady to nejsou úplně reální ceny, bude to o něco víc ve hře. Nicméně, takže tak je to bodík pro mě, takže děkuji, pojďme na trojku. Scary Cat a napravo máme Crystal Doga. Zatím máme dva body, máme oboje správně, nicméně teda, já to jo, abych se přiznal, Scary Cat stojí teď takovém 65, ne? Jako, nechci říkat blbosti, já se nemůžu samozřejmě předtím, než to než dám svůj typ podívat na ceny, kolik stojí, ale myslím si, že Scary Cat je kolem 60, 65 miliard a Crystal Dog může být třeba 75, 80 miliard, něco takového. Takže tady mám jasno, i přesto, že nerad, tak asi tentokrát budu doprava na spíš toho Crystal Doga, no a když se tady rozkliknu, dáme otázky pryč, tak tady mám odpověď a je to správně. Woo! Zatím by to docela jde upřímně. Jsem docela dobrý, tady jsem čekal, že se mi bude dařit trošku hůř, ale reálně ne. Mám to všechno správně. Ještě samozřejmě Scary Cat 60 miliard, no a samozřejmě Crystal Dog 77 miliard, takže jsem to měl dost podobně. Myslím, že jsem říkal 70 až 75, nebo 75 až 80. Nicméně teda uhodl jsem to správně, možná se pojďme přesunout na další typovačku, nebo na další quiz. A tou je štyrka. A štyrka je, co to je? Vlevo je teda Nightfall Pegasus a vpravo Wolf, ale nejsem si jistý, já třeba upřímně Nightfall pety nemám tak moc nastudovaný, abych o nich viděl naprosto všechno, ale předpokládám, že to mám správně, doufám. No a když bych se tam měl podívat nebo typnout si jejich ceny, tak já nevím kam. Podle mě Nightfall Pegasus má třeba hodnotu 150 miliard, jo, a Nightfall Wolf bude mít kolem třeba 120 miliard, něco takového bych si dovolil říct a nerad bych byl za pitom, takže řeknu, že prostě jenom ten Pegasus má určitě větší hodnotu než Wolf, doufám, tak jo, nestalo, že by teď Wolf měl nějakou velkou hodnotu. Vím, že to měl Shiny Wolfa, který ho prodal za trilion snad, ale já si myslím, že ten Pegasus bude mít, no hele, prostě Pegasus má větší hodnotu, takže pojďme se na to podívat, boom, a je to tak, zatím jsem tady trefil úplně doslova všechno, což je dobrý, myslím si, že to je dost slušný výkon, no a samozřejmě, ještě bych se mohl podívat na ceny těch petů, takže Nightfall Pegasus má hodnotu 125 miliard, hele, já myslím, že ve hře se prodá za 150 až 180 a samozřejmě Wolf je tady hnedka pod ním a ten má hodnotu 110, já si myslím, že ten je zase za 120 a víš, jo. Myslím si, že ty ceny tam nejsou úplně upravený, ale plus minus by to mělo odpovídat. Tak jo, takže tohle byl čtvrtý teprve. OK, tak se pojďme podívat na pátou otázečku. Co tady máme? Huge Enchanted Deer a Technocat. To jako záleží hodně podle sériového čísla. Vlastně oba ty peti mají sériový číslo. A já si taky myslím, že tím pádem by ten Enchanted Deer mohl být levnější. Já Enchanted Deery kupoval třeba za 60 až 70, maximálně 80. A Technocaty momentálně jsou podle mě kolem
100 miliard gemů minimálně, jo? Jakože ta cena šla rapidně nahoru těch technoketek, takže si myslím, že tak nějak by to mělo vycházet, ale samozřejmě nechci kvákat blbosti. Já si prostě jenom myslím, že technoketa je určitě dražší než Huge Enchanted Deer, nebo aspoň co doufám, pokud jo, tak se omlouvám, ale já jsem nikdy nekoupil dražší Huge Enchanted Deer než technoketu. Vždycky technokety byly dražší podle mě a doufám, že tomu tak je i dnes. Takže se pojďme podívat na teda odpověď. Já se ještě ta samozřejmě podívám na ceny, protože mě to tak zajímá trošku. A up, právně. Let's go. Kámo, já jsem trefil úplně doslova všechno lidi. Tak to je jako jízda. Já jsem čekal, že mám trošku menší přehled o cenách, ale zatím asi všechno v pohodě. Jako bylo by horší, kdybych musel typovat, kolik to přesně má hodnotu. To by bylo fakt hard. 70 miliard, tak to není 60, jak jsem říkal. A technoket, a ta je za 85. Já si myslím, že ve hře se prodá za 100, že jsem ji tak nedávno viděl. A enchanty tak za 75, no. Trošku ty ceny, jak říkám, nejsou asi úplně aktualizovány, ale jsou dost, jakoby, dá se od nich dobře odrážet. Prostě ve zkratce jsem to typl správně, že technoketa má ta větší hodnotu, což je paráda. Fakt bych nerad, že měl něco špatně, takže parádička, další bod na můj účet, že na mé konto. No a co máme? Šestka, co je šestka? Tyvo, já jsem Huge Big Maskota, který ho máme napravo, neviděl ve hře prodávat se hrozně dlouho, jo. A Huge Chef Keta, jo, já myslím, že to bude jako Scary Keta třeba plus minus. Jako těch Big Maskotů je omezený množství, protože máte jenom 1% šanci, že ho získáte, když si napojíte do Big Game skupiny v Robloxu, a to až po 7 dnech. Ale zase na jednu stranu Chef Kety jsou taky omezený, jo, na to pozor, jich asi 100 000, je to z Happy Restaurant, nebo Maya Restaurant, nebo tak něco. A kdybych si tam měl vybrat, co je dražší a co je levnější, tak jdu pro tu asi Chef Ketu. Já myslím, že Chef Keta je dražší, no. Nicméně, bum. Co? Chef Keta je levnější? Já už zapínám lidi Pesinator X. No a samozřejmě, abych si dobře zapamatoval cenu Chef Kety, kterou jsem typl špatně, tak teďko nejde pojďme koupit na profesionální trading plazu. Tak, a jsme u nějakého stánku a neříkejme, že Chef Keta je za 800 miliard. Kamo, takovou cenu nemá, jo? Jakože, možná kvůli tomu jsem to typnul špatně, protože tady lidi prodávají prostě jako, že se snaží dělat, že to je ta Hjučka taká, mo. Přitom to je totální blbost, doši. To nikdo nekoupí. A tady máte ta Heketu za 90, fajn. Tak, jsme u nějakého stánku a ta Chef Keta se neprodává za 6, jak se píše na tom webu, ale za 73,5. Tak já ji teda koupím, abychom si zapamatovali do příště, kolik reálně stojí, že jo. No, nicméně pojďme na další otázku, protože tady docela zdržuju. Takže, pojďme trošku rychleji. Sedmička, co tady máme? To je Ananas Keta, tady jste Nightmare, levnější Huge z toho vajíčka exkluzivního, který bylo vlastně před tady s tím updatem. Počkej, to vpravo bude mít větší hodnotu. Beru zpátky, to vpravo má větší hodnotu. Ano, správně, let's go, takže nekupujeme nic. Máme to dobře a pro naši představu. Pineapple Keta stojí 60 miliard jenom, tak to se našlo dokonce dolů. A Nightmare Spirit má 105, OK, jak to nebylo až tak těsný, to bylo docela offout. Nicméně můj bodík si připisuju a pojďme se pojat na osmičku. Firefighter Dalmatin a Huge Gecko, což je Huge Tron vajíčka. No a ty vado, já myslím, že Firefighter Dalmatin má větší hodnotu. Myslím si to, každopádně šup, šup a má, jo, má větší hodnotu. Jako nevím o kolik, a to bude docela těsný, protože si myslím, že ten Gecko má kolem 100 miliard, tak tady to může mít třeba to 5, to 10, kam to nemůže mít snad víc, ne? To musí padat reálně ta cena toho. Na tu cenu se ani nebudem koukat, koukneme se radši na devítku, což je, oh my god, to je hologram Axolotl Huge a napravo máme Amethyst Dragona. No a kdybych si mezi tady s těmi dvou měl vybrat, co je dražší, tak si tipnu, že by to mohl být asi ten Amethyst Dragon, to bude fakt, nebo to bude vyrovnaný, to bude buď vyrovnaný, nebo Amethyst Dragon, ale můj finální tip je Amethyst Dragon je dražší. Tak, a je to tak? Mám to správně? Woo, let's go! Další správný tip, tak se mi to líbí. Nicméně, já tady nebudu onáhled, že Huge Piñata Cat. No a napravo bude Huge Kawaii Dragon, ten je z Kawaii Worldu, myslím. A myslím si, že ta Kawaii Dragon bude dražší, ale ne na dlouhou trať. Myslím si, že zatím ještě bude Kawaii Dragon dražší a následně třeba v budoucnu bude Pineapple Keta dražší. Takže reálná odpověď je, že to mám zase správně. Já jsem prostě nejlepší. Každopádně tohle je všechno, tady se já se naučím, uděláme se, čau.